www.magiflex.cz. Dnes bych vám ráda představila madraci Chianti od společnosti Magiflex. Snímatelný a pratelný potah z vlákny bambusu a 3D větrací mlemem po obvodu madrace umožňuje uchovat madraci v suchém a hygienickém prostředí. Madrace má antialergické a antibakteriální vlastnosti. Matraci můžete uložit na lamelový rošt pevný i polohovací. Matrace má nejvyšší zdravotní certifikace v rámci Evropské unie. Matraci je možno objednat i v atypických rozměrech. Nosnost této matrace je až 180 kg. Prodloužená záruka na jádro činí 8 let. Zdravotní matrace Chianti byla vytvořena pro milovníky tušího spaní, kteří si však rádi pospí na komfortní matraci v přímém kontaktu s paměťovou pěnou. Jádro matrace tvoří studená pěna, která zajišťuje tělu vysokou ortopedickou podporu. Horní vrstvu matrace tvoří paměťová pěna, která je ještě navíc prošita do potahu. Výsledkem je jedinečný pocit komfortního lůžka pro zdravý spánek. Matrace Chianti patří vzhledem ke konstrukci, použití pěn a technologii výroby a zpracování do střední třídy pěnových matrací. Je určena zejména pro zákazníky, kteří preferují středně tvrdé a tvrdé ležení. Matraci Chianti můžete zakoupit na našem e-shopu spisovatce.cz.